Jo, spokojenost. Doma jsme chtěli vyhrát určitě. Jsme si chtěli udělat nějaký trošičku náskok, což se podařilo, ale ještě nás čeká těžký zápas v Brně. To bylo hodně změn. Šlo to cítit na hřišti, protože tam bylo třeba hodně nepřesností? Ne, tak my tady spolu trénujeme už jak dlouho, takže jsme na sebe zvykli. Myslím si, že v tom nebyl problém, že tady nebyli vlastně hráči z reprezentace. My jsme hráli, si myslím, v pohodě, kombinovali jsme, měli jsme převahu na míči, si myslím, a i dost šanci jsme si vytvořili, akorát jsme neproměnili a myslím si, že jsme ten zápas měli docela pod kontrolou. Jak se vám třeba líbil výkon Tomáše Kučery nebo Aleši Matějů, kteří nás to byli právě na těch pozicích těch zkušených? Hráli dobře, teďka si zrovna jakoby nic nevybavu přesně, jako za co bych je pochvalil, ale myslím si, že ten zápas celkově dobře zvládli. Oba chtěli hrát, chtěli balón, měli tam mají nějaký dobrý akce, takže určitě se nemají za co stydět. A chyběl i Karel Kaliči, který z reprezentací, bylo to nějak znát třeba na přípravě nebo na lavičce, cítil se to vy nějak osobně třeba na hřišti nebo ne? Ne, tak my, když už vlezem na hřiště, tak nikdo neřeší trenéra nebo kdo stojí na lavičce, ale naši trenéři, jak Zdeněk Bečka a Pavel Horvat, tak to zvládli dobře a vyhráli jsme, no, takže pohoda.